Kuba Franc po druhé. Kuba Franc manuál! Musíme si trošku přišlápnout! Nám. Kuba Franc 360 Mario! Dobrý. Jak se jmenuješ? Jo, už já, jo. Mikeš. Zdeněk Vrábel. Zdeněk Vrábel, ty vole. No to zaostřený. Zdenda! Chuj do piče! Tak prej nemůže dneska. On nemůže, už nemůže. Ty z Mariupol! Bez brzdy! Bez brzdy! 360, double 360. Mikeš jako první. A Jakubiček Franc jako druhý. Jo!